Vítejte u další epizody Chemické smyčky. Dnes se podíváme na chemický průmysl v Česku, konkrétně na suroviny, jejich rozdělení a zpracování. Také se zaměříme na současný stav chemického průmyslu v naší zemi. Se mnou ve studiu je odborník na chemické suroviny. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání, rád se podělím o informace. Pojďme rovnou k věci. Jaké suroviny se v chemickém průmyslu používají? V chemickém průmyslu pracujeme se 3 hlavními typy surovin. První skupinou jsou anorganické suroviny, kam patří vzduch, voda a různé minerály jako sůl kamenná, vápenec nebo železné rudy. Druhou skupinu tvoří organické suroviny, které se dělí na fosilní, mezi které řadíme uhlí, ropu a zemní plyn. A obnovitelné, kam patří dřevo, cukrová řepa, obiloviny nebo rostlinné oleje. Poslední kategorii jsou alternativní suroviny. Ty nahrazují tradiční materiály a zahrnují recyklované plasty, skleněné střepy, papír nebo biomasu. Vidíme tedy, že chemický průmysl využívá širokou škálu zdrojů. Jak jsme na tom s těžbou surovin v Česku? Česko má poměrně rozmanité zásoby nerostných surovin. Těží se zde černé uhlí v Ostravsko-Karvinské pánvi a hnědé uhlí v Mostecké pánvi. Na jižní a severní Moravě máme naleziště zemního plynu a ropy, i když ta se v Česku těží spíše pro farmaceutické využití. Dále se zde nacházejí ložiska jílu, písků, cukrové řepy, obilovin a dřeva. V menší míře se těží také magnezit a uran, který se vyváží do USA a Francie jako palivo do jaderných elektráren. A co se musí dovážet? Česko je závislé na dovozu některých důležitých surovin. Síra se k nám dováží z Polska, ropa a zemní plyn přicházejí z Německa, Dánska a Středního východu. Apatit, což je důležitý zdroj fosforu, se dováží ze severní Afriky. Dříve pocházel hlavně z Ruska. Halit, tedy sůl kamenná, se importuje z Polska a Rakouska. Dále dovážíme některé sodné a draselné soli z Německa. Jak se suroviny těží a zpracovávají? Způsob těžby závisí na druhu suroviny. Pevné látky se těží buď povrchově, což se týká například uhlí, nebo hlubině, jako v případě některých rud. Rozpustné látky, například sůl, se těží jejich rozpuštěním a následným odčerpáním vzniklého roztoku. Kapaliny a plyny se získávají pomocí vrtů, přičemž ropa se často těží společně se zemním plynem. Po vytěžení surovin následuje jejich úprava. Prvním krokem je drcení, které se provádí v různých typech drtičů. Dalším krokem je mletí, které může probíhat v koloidních nebo kulových mlýnech. Další důležitou metodou je flotace, která slouží k oddělení hlušiny. Při flotaci se jemně mletý materiál rozptýlí ve vodě, přidá se povrchově aktivní látka a směs se probublává vzduchem. Hydrofobní částice se zachytávají na povrchu a sbírají se ve formě pěny. Posledním krokem může být granulace, která slouží ke spojování práškových materiálů do větších částic. To zní jako složitý proces. Jak si vlastně stojí český chemický průmysl? V Česku působí několik významných chemických závodů. Mezi nejznámější patří Spolana v Neratovicích, která vyrábí pesticidy a hnojiva, nebo Deza ve Valašském Meziříčí, která se zaměřuje na zpracování černouhelného dechtu. V oblasti farmaceutického průmyslu hraje důležitou roli Zentiva v Praze a Synton v Blansku. Ropný průmysl zastupuje Minerva v Litvínově a Paramo v Pardubicích. Mezi další významné podniky patří Třinecké železárny, které zpracovávají železo, nebo Barum v Otrokovicích, který vyrábí pneumatiky. To ukazuje, že chemický průmysl je u nás stále důležitý. Jaké suroviny se například využívají ve farmacii? Farmaceutický průmysl využívá širokou škálu chemických látek. Mezi základní složky patří voda a etanol, které slouží jako hydrofilní rozpouštědla. Sůl kamenná se používá jako chuťové korigencium, oxidy kovů a karotenoidy jako barviva. Vzácné kovy se využívají jako katalyzátory při chemických reakcích. Celulóza slouží jako pojivo a plnivo. Škrob se používá pro tvorbu gelů. Síra se využívá například při výrobě thiomočoviny a thiopentalu. Ropné produkty, jako je vazelína a parafín, tvoří základ mastí a krémů. Uhlí je zdrojem aromatických uhlovodíků, které se používají při výrobě léčiv. Zemní plyn se zpracovává na metan, který je výchozí látkou pro výrobu chloroformu, což je látka využívaná v anestezii.
To bylo hodně zajímavých informací. Děkuji za podrobné vysvětlení. Rádo se stalo. A my se s vámi loučíme. Pokud vás téma zaujalo, sledujte nás a těšte se na další epizodu. Mějte se krásně.